Novou funkci, kterou mohou využít všichni majitelé vozu i40 modelového roku 2016, je podpora aplikace Android Auto, která umožňuje perfektní propojení funkcí mobilního telefonu s vozidlem. Po připojení telefonu do USB konektoru se po zapnutí navigačního systému v hlavním menu objeví ikonka Android Auto. Po potvrzení bezpečnostní hlášky se můžeme seznámit s uživatelským rozhraním tohoto systému. Nyní jsme se dostali na hlavní ovládací obrazovku, která shrnuje veškeré funkce, které Android Auto nabízí. Pojďme si je postupně představit. Zcela vlevo najdeme ikonku navigování, telefonování, kroužek označuje hlavní výchozí obrazovku, napravo od něj najdeme hudbu a ikonkou zcela vpravo se vrátíme do klasického menu navigace Hyundai. První funkcí, kterou si představíme, je navigování. Veškeré údaje o cílech našich tras můžeme zadávat prostřednictvím rozpoznávání hlasových příkazů. Rokytnice nad Jizerou. Systém rozpozná zadanou destinaci a objeví se kontextové menu, v kterém můžeme zvolit navigaci do daného cíle. Po potvrzení odkazu s dojezdovým časem a vzdáleností systém okamžitě začíná navigaci. Oproti běžným navigacím ale můžeme naše hledání určitým způsobem upřesnit. Podívejte se, co se stane, když zadám následující příkaz. Ski Resort Rokytnice nad Jizerou. Vidíte, že systém nejenom vrátí zadanou cílovou destinaci, vzdálenost k ní a čas dojezdu, ale například umožňuje do daného lyžařského střediska přímo zatelefonovat. Výhodou systému je, že na obrazovce si můžeme přibližovat a oddalovat situaci stejně jako na displeji mobilního telefonu a v informacích, které využívá systém pro navigování, nechybí tolik oblíbený provoz, který využíváme i na počítačové verzi map Google. Údaj o intenzitě provozu, který se zobrazuje ve škále od zelené, označující volné silnice, až po nejhustší intenzitu červenou, musíme nejprve v menu navigace aktivovat. Položku provoz najdeme v navigačních možnostech. Podobně můžete využít hlasové rozpoznávání k celé řadě dalších příkazů. Dostanete-li například hlad? Pizzerie. Opět okamžitě dostanete seznam relevantních restaurací daného typu ve vašem okolí. Další z funkcí Android Auto, které najdeme v hlavním menu, je funkce telefonování. Nabízí obvyklé vlastnosti, které známe z navigačního systému. Středová ikonka je centrálním uživatelským rozhraním, které shrnuje nedávno využité funkce a nabízí například informace o aktuálním počasí. Pod ikonou sluchátek najdeme sekci hudby, které můžeme využít například tak oblíbenou funkci Spotify, kterou využijeme zejména v případě, když máme telefon s neomezeným datovým připojením. Funkce nabízí celou řadu příkazů, například možnost vytváření vlastních seznamů přehrávané hudby, anebo podporu instalace internetových rádií. Poslední ikonkou zcela vpravo se přesuneme do klasického výchozího menu navigace Hyundai a můžeme tak využívat veškeré její funkce, které si dovedeme představit.